Dámy a pánové, drazí přátelé, zvu vás všechny srdečně 22. června na veřejnou stand-up magic show v Olomouci v Olodvorku. A stejně jako před rokem tady budu mít 2 stand-up magic vstupy. První vystoupení se uskuteční v 15 hodin. Druhé vystoupení se uskuteční ve 20 hodin. A v rámci tohoto festivalu Olomouc žije jsem byl pozvaný jako host do rozhovoru s Lukášem Krbečkem. A tento rozhovor se uskuteční v 17 hodin na Horním náměstí u Podloubí na stage v diskuzní zóně. Tohle všechno 22. června na festivalu Olomouc žije. Těšíme se na vás, protože to bude opravdu prima. Dámy a pánové, jaká byla dnešní Magic Show? So, hello